Hezky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou oblíbenci za červenec. Zase to mám opoždění, já jsem si to říkala, teď to musím natočit, teď to musím natočit a zase jsem to nenatočila, takže točím zase pozdě. No nevadí, tak je to trošičku posunutý. Takže teďka oblíbenci za červenec. Tak, jako první tady mám suchý šampon od Batiste a tenhle teda, já nevím, co to je, vůní Sweet and Delicious. Je to prostě sladkosti. To je tak sloďučká vůně, ale nádherná, fakt hrozně moc mi to voní. Víc než ten třešinkový, co jsem měla předtím. A možná i jako líp čistí ty vlasy, jako na pohled. Tam ten třešinkový neměl až takový dobrý účinek, jako je ten, jako má tenhle. Pardon, sousedí trošku jako dupou, nevím, jestli to slyšet. No, takže tenhle určitě doporučím, voní krásně a je prostě takový jako účinnější mi přijde než ten třešňový. Ten mi moc nevyhovoval ani vůni, ani teda jako schopnostma, ale určitě lepší. A ten obal je prostě ňuňu. ňuňu. Další věc tady mám, sprcháč, a tenhle teda od Fa, Fruit Me Up, a je to teda nějaká limitovaná edice a voní nádherně. Je to broskvový. Já teďka nevím, jestli jsem to už neměla v oblíbenci. Já teďka vůbec nevím, ale prostě. To je tak úžasná vůně, ten musíte mít. Doufám, že ho ještě prodávají, protože si ho chci koupit klidně znova, protože voní úplně luxusně. To je skutečný. To je moje oblíbená vůně na léto. Fakt nějaká taková broskev a dlouho jsem to nemohla najít. Já jsem kdysi něco od Fa takového měla, kdysi měl takovou, nevím, takhle oranžový celý byl a měl taky takhle modrý normálně nápis Fa. A vonělo to právě přesně takhle a oni ho nikde pak už neměli, což mě strašně mrzelo. Proto jsem já tady z toho tak strašnou radost, protože mi to evokuje dovolenou a pak i praxe. Na praxi jsem měla právě zrovna tady tenhle ten v prváku, takže mě to prostě tak jako evokuje vzpomínky tady ta vůně a voní fakt hezky. Další věc, tady mám lak na nechty a tenhle teda od Rimmel Salon Pro Kate a je teda takovýhle přirozený. Je to naprosto dokonalá barva. Já ho miluju. To je asi lak, který se mi na nechty líbí úplně nejvíc. On dělá takový strašně krásný efekt, jo, teď ho zrovna mám. On dělá fakt úplně nádherný efekt, a že by zloustřil. Prostě takovejhle krásný lesklej, že to působí jako gelově až. A laskne se jako nádherně a na těch nechtech vypadá hrozně hezky. Je to strašně krásný odstín. Takovej lehce narůžovělá, taková lehce narůžovělá hněda. Je strašně krásný a já ho miluju na nechtech. Prostě když máte dlouhý nechty, tak je to úplně nádhera. Takže ten doporučuji a tohle teda odstín Soul Session. Myslím, nevím, jestli jsem ho měla na blogu, možná fotky. Nevím, teď si nejsem úplně jistá, ale je prostě boží a strašně dlouho vydrží. Já už mám přes týden a mě jako fakt jako nikdy moc dlouho nevydrží, jo, lak. Většinou jako i na těch gelových mi to vydrží tak ten, no, týden a už se mi to ale loupe ke konci týdne a teď už přetahuju týden a furt krásně drží, takže úžasný. Další věc, tady mám teda vosk od Yankee Candle a tohle je můj vysněný, já jsem ho chtěla strašně vyzkoušet, ale chtěla jsem si to prvně očuchat, asi by mi to bylo příjemný a to je prostě neskutečná vůně, tohle je teda soft blanket, má to na sobě takovýhleho nádherného medvídka. A voní to jak čerstvě vypraný prádlo. Taková prostě svěží, čistá vůně a to je krásný, to prostě mě to jako připomíná něco takového hrozně útulného, nebo připomíná. Spíš mi to jako navozuje takovou příjemnou, útulnou atmosféru. A ten pokoj to potom nádherně voní a fakt jako je to strašně příjemná, uklidňující vůně. Krása. Tak, pak tu mám paletku od E-Style, E-Style. A je to tady tahleta Naturals, 01 Nature od Stín. A to je strašně bezvadná a univerzální, jako s tou se dá tvořit, to je na každodenní líčení jako dělaný. To jsou přesně odstíny, které potřebujete na každý den. No a já teďka teda celý tenhle měsíc jsem používala tuhletu. Tuhle jsem používala prostě celý měsíc do záhybu, mám ji i teďka, mám ji prostě v záhybu a to
taková perfektní hnědá. A přirozená do záhybu oka. Takže tu teďka jsem používala jenom tuhletu, nic jiného z té paletky jsem tenhle měsíc vůbec nepoužívala, jen tuhletu barvičku. A ten obal mají prostě bytelný, tady ty paletky, ty jsou úplně luxusní. Jsou fakt skvělý, jako, co víc říct. No, poslední kosmetická věc, mám tady teda oční linky v peru. A jsou to tady tyhle ty od Dermacolu a ty jsou total nejlepší. Podívejte, mají i moje logo, mýho motýlka, krásnýho motýlka. Mně se to líbilo už jenom kvůli tomu balu, protože ten se jim jako fakt poved. Asi půjdu i do dalších barev, protože s tím se kreslí naprosto luxusně. Je to takhle právě tenoučký, fakt hrozně hezky se s tím kreslí. Vůbec se ten hrot nezlomil, což jsem se jako divila, co se bála, že se mi to po týdnu zlomí, ale používám ji už fakt celý měsíc a pořád jako skvělý a navíc drží jako přivitá celý den, jo? Je večer, mám to od rána a pořád to drží. A fakt udělal se s ním krásně ten ocásek. Naprosto nádherně se s ním kreslí, je to krásná barva, taková elektrická, modrá, nádherná a tohle je odstín Electric Blue, tak tady to máte. Takže to je úplně luxusní a chtěla bych zkusit hnědou. Hnědou a možná, nevím, jestli mají i zelenou, takže po těch asi se ještě kouknu, protože to je nejlepší linka, jako já ho teďka používám furt a hrozně se mi líbí ten odstín takhle na leto. Bez vana. No a pak tady mám dvě nekosmetické věci a jednou z nich jsou tyhle ty mysly srdíčka od Semixu. Ty jsou nejlepší. Kdo jste ještě nejedl, opravdu je zkuste, protože jsou mňamózní. Jsou fakt mňamózní, protože nejsou ani úplně přeslazený, jsou takový křupavý. Můžete si jedat třeba, já nevím, do jogurtu, ale já to mlsám tak samotný prostě z pytlíčku. Když se v práci mám na něco chuť, tak tohle je spolehlivě za ženy. Chuť na všechno. To je to strašně dobrý. Pak mám ještě... Jsem vyzkoušela kokosovou verzi a ta je taky výborná. A pak je ještě s papajou a tu jsem teda ještě neskusila, ale musím si koupit, protože já jsem si je kupovala vždycky v Albertu. A takovým tam větším, v tom hypermarketu. U nás supermarketu totiž nemají, protože tam mají prd. To je takový divný Albert, no. A tyhle jsem právě koupila ve velkém Albertu, no a... Já jsem si nevšimla, že je prodávají i v Penny, kam teda jezdí mnohem častěji, než do velkého Albertu, takže a mají tam všechny tři verze. Takže na něj si tam budu chodit asi ještě častěji a mají je taky i v Rossmanovi. V Rossmanovi jsem kupovala první várku. Já jsem měla asi 5 pytlíčků nakoupených na dovolenou a celou dobu jsem je tam baštila, protože to je strašně výborný. Doporučuju, úžasná věc. No a poslední věc, u mě je velice neobvyklá věc. Mám tady knížku. A je to teda šifra mistra Leonarda, na kterou jsem se strašně dlouho chystala, že si ji teda přečtu, protože ten film se mi strašně líbí. A chtěla jsem si právě přečíst i jako takhle tu knižní verzi, v čem to bude třeba trošku jiný, nebo něco tam bude ještě navíc a mě ten příběh právě jako přijde takový hrozně zajímavý. Zatím mě ta knížka teda hrozně baví. A zatím jsem ho nečetla tolikrát, ale jsem na nějaký, nevím, z té stránce asi. A já nejsem nějaký moc čtenář, takže já čtu jen tak jako rekreačně, jenom občas. Ale tohle mě fakt jako baví, že se do toho nemusím nutit, že on tak se to jdu teda jako přečíst. Protože já jsem vždycky právě ty knížky moc nemusela, že jsem se do toho nutila a nebavilo mě to něco jak třeba seriály, že prostě musím si rychle číst. A tahle mě jako fakt láká, že se k ní musím vrátit a číst dál, protože je to takový napínavý, i přesto, že ten příběh znám, jo, tak mě to i tak hrozně baví. Takže to je super. Určitě si přečtěte, protože už teď je zajímavá. Teď se začalo teprve rozjíždět, takže já jsem to čím dál víc začtená. No, tohle to teda byli všichni oblíbenci za červenec. Já doufám, že se vám video líbilo. Napište mi zase, co byli oblíbenci vaše za ten měsíc. A já se vám těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!